Jak začít s LC jednoduše, udržitelně a se zaměřením na stravu. Dneska super video v 10 krocích, takže podívejte se až do konce. Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness a mojí misi je přispět k tomu, aby se lidi cítili vítani ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru. Díky, že se díváte, pokud jste tady nový, nezapomeňte dát odebírat, tím nás podpoříte, když budete videa komentovat, sdílet, psát otázky níže, budu určitě ráda, nezapomeňte se mrknout na Facebook a Instagram. A dneska máme skvělé video, které, jak zmiňuji, už u některých těch předchozích se mi dělá strašně dobře, protože je to na základě vašich otázek. A vy se často ptáte, jak začít s LC jednoduše. Dneska se podíváme, jak na to ohledně stravy. Pokud jste neviděli, mrkněte na video na 10 kroků, jak začít, kde je to takového širšího hlediska a kde je zase jednoduchý návod 10 krocích, jak to pucle složit, abyste zaručeně nemohli selhat, ale naopak uspět, abyste mohli zhubnout, a takovou postupnou, velmi přátelskou metodou. A dneska se zaměříme na to, pokud chcete vyloženě se zaměřit na stravu a speciálně na low carb nebo keto. Tak, pojďme na to. Takže, jak říkám, pravidlo číslo 1, kterého se budeme držet, je udržitelnost. Všechno musí být jednoduché, tak, aby jsme to mohli zvládnout. Proto jsem i na své webové stránky vám dala takový cheat sheet, který si můžete stáhnout, který si můžete dát někam na zrcadlo, nebo na nástěnku, nebo na stěnu, kde jsou ty jednotlivé kroky jednoduše popsané a jsou tam taky takové návodné cesty, protože samozřejmě ne každý bude začínat stejně, ale k tomu se hnedka dostanu. Taky se dneska nebudeme věnovat žádným detailům, jako je počítání kalorií nebo cvičení. Pokud jste neviděli, mrkněte na videa ohledně cvičení nebo na videa ohledně toho, jakým způsobem kalorie buď počítat nebo nepočítat, tak kdo mě sleduje, tak zná jednoznačnou odpověď na tohleto. Nicméně budeme se věnovat tomu, jak postupovat, abyste mohli začít s tou low carb stravou tak úplně jednoduše a hlavně jak se vypořádat i s některými takovými základními věcmi, jako je chuť na pečivo nebo chuť na sladké a podobně. Co bych určitě doporučila, určitě na 100% doporučila, pokud jenom trochu k tomu inklinujete, napište si to, co měříte, to můžete takzvaně manažovat, to můžete řídit. Pokud máte plán, tak máte z poloviny vyhráno, protože máte prostě před sebou nějakou mapu, nějakou navigaci, ke které se můžete vždycky vracet a můžete upravovat ten směr, jestli se vám daří nebo nedaří. Jednak plnit, nebo plnit je takové školské slovo, jestli se vám zkrátka daří se orientovat podle toho, jak jste to chtěli, anebo jste naopak na základě svojí zkušenosti, což je samozřejmě nejlepší a nejcennější, zjistili, že musíte někde něco korigovat a k tomu vám ten plán prostě dodá jakousi jasnost, jakousi přehlednost toho. Takže určitě zkuste sednout, dát to na papír, nejlíp do kalendáře a zkusit si tam prostě vepsat, udělat si představu, jak asi chcete postupovat. Jednoduchý bod a krok číslo 1, který uděláme a který uděláme všichni, je, že vyřadíme cukr. Bohužel kolem toho není žádná jiná cesta. Je to, bych řekla, možná nejsložitější pro někoho krok, ale určitě taky nejvýznamnější, protože tím vám odpadne tolik prázdných kalorií a vyřeší se tím tolik dalších problémů, jako je problémy s rezistencí na inzulin a podobně. Takže určitě tenhle krok bych doporučila nevynechat. A pokud jste neviděli, mrkněte se na video, kde dopodrobna popisuju nástrahy cukru, což tady na to nemáme teď čas, ale zkrátka jde o to, že potraviny s bílým cukrem musí prostě pryč. To znamená, kromě těch zjevných věcí, jako že nesladíme nápoje, nebudeme si dávat cukr do kafe ani do čaje, a nebudeme jíst žádné sladké zákusky a podobně, které jsou z klasického bílého řepného cukru, tak i ty průmyslově upravené potraviny, které obsahují z velké části cukr a kde všude cukr je, právě se dozvíte v tom videu, které jsem před chvilkou tady dávala na obrazovku, tak zkrátka velká část z nich obsahuje prostě přidaný cukr, takže tomu je potřeba se vyhnout. A jak na to jednoduše, k tomu se hned dostanu, protože je samozřejmě jednoduchý způsob, jak se zbavit všech průmyslově upravených potravin, které potenciálně v sobě mají cukr. Ale zkrátka ten cukr vyřadíme.
A teď zase, protože je to i psychologicky složitá záležitost, ne každý to bude chtít udělat tak, že si řekne ze dne na den, dobře, končím prostě s cukrem a teďka ani gram bílého cukru. Protože samozřejmě máme nějaké chutě, jsme nějak nastavení a i psychologicky naladění na sladkou chuť už od toho, co jsme miminka. Takže je potřeba, nebo pro spoustu lidí si myslím, že tam bude potřeba ze začátku nějakého mírnějšího přístupu. Jak na to? Takže kromě té nejtvrdší varianty jako nesladit, máte dvě další možnosti. Buď si vybrat nějaký potenciálně zdravější cukr, jako je třeba med, i když spousta lidí řekne, že do LC stravování med oficiálně nepatří, což je určitě pravda, ale teď záleží, pokud jste zvyklí na tu sladkou chuť a je to otázka jenom nějaké tranzice, anebo je to otázka toho, jestli low carb vůbec nebudete aplikovat jenom proto, že prostě chcete uchovat ve své stravě med, který má spoustu pozitivních účinků. A nebo nemusí to být přímo med, může to být agávový sirup nebo cokoliv jiného. Tak je vždycky potřeba prostě zvážit ty pro a proti. To znamená, ta nejměkčí cesta je nechat si tam nějaké sladidlo a třeba zmenšovat jeho množství. A taková střední cesta je potom vybrat si sladidlo, protože zase nemůžeme říct, že můžeme jíst úplně bez sladké chuti, pokud chcete si něco upéct, pokud prostě si chcete udělat cokoliv, kde prostě ta sladká chuť je, jakoby musí být, tak potom můžete zvolit jedno z těch low carb oficiálních přípustných sladidel, které mají jeden společný jmenovatel, že mají obvykle mnohem méně kalorií než běžný cukr a hlavně nevyvolávají inzulinovou odezvu. A pokud jste neviděli, mrkněte na skvělé video, kde dělám velký přehled všech sladidel a jich pro a proti a tam si můžete právě krásně vybrat. Jak jsem zmiňovala, to, jakým způsobem vyřadíte ten cukr a zároveň se zbavíte mnoha dalších věcí, jako je třeba čtení etiket na obrázcích, je, že se pokusíte vyřadit ideálně 100% zase. Vždycky je to otázka nějaké míry a každý krok je lepší než žádný krok, ale doporučuji aspoň z velké části vyřadit průmyslově upravené potraviny. Proč? Protože pokud je chcete konzumovat, zaprvé musíte číst jejich etikety, aby tam nebylo nějak něco, co se slow carbs nebo keto stravováním zkrátka nezhoduje a právě aby tam nebyl přidaný cukr. Z toho plyne, že většinu jídel si začnete připravovat doma, což může být ze začátku časově složité, ale zase existují nějaké triky a k tomu se vrátím v závěru videa, takže určitě zůstaňte do konce. Ale dejte si jako prioritu, že si jídlo budete chystat pro sebe sami doma. Po číslo 3 asi budete muset absolvovat nějaký první větší nákup. To prostě vyplývá z toho, že pokud jste doteďka jedli běžným způsobem, to znamená dávali jste si přílohy, rýži, brambory, jedli jste pečivo, tak potřebujete pár ingrediencí, které vám umožní přejít na ten low carb. To znamená, kromě specialit jako ořechové mouky, které do začátku moc nepotřebujete, pokud nejste úplně nadšená pekařka nebo pekař, tak ty základní potraviny, na které se budete orientovat, jsou jednak zdravé tuky a zdravé oleje, protože low carb právě znamená jakoby nízkosacharidové stravování. To znamená, že ty sacharidy musíme něčím nahradit. Ty můžete nahradit z části bílkovinami, ale proč by to nemělo být úplně z velké části bílkovin, to bych zase vysvětlil tady, takže mrkněte se na video. Ale chceme to nahradit hlavně zdravými tuky. Takže se seznámíte s takovouto oblastí těch zdravých tuků. Zase tady je celé video, kde je velký dlouhý list s vysvětlením a s příklady těch zdravých tuků. Takže tohle to bude asi první, po čem sáhnete. To znamená, kromě čerstvých surovin, kde se budete orientovat na ovoce a zeleninu, z toho zelenina, která neobsahuje mnoho sacharidu, takže hlavně listová a jak říkám, takové ty méně sladké typy zelenin, ale zase nemusíte jít do toho ze začátku úplně striktně a řešit, jestli červená nebo zelená paprika má tolik sacharidů nebo tolik sacharidů, to prostě není účelem, pokud se jste prostě všechno ze svého života neeliminovali a jediné, co budete řešit, je jídlo. Takže zkrátka ty méně sladké typy zeleniny a z ovoce jenom bobuloviny. Bohužel, pokud chcete držet striktní low carb, striktní keto a chcete i potenciálně zhubnout, což nemusí tak být, někdo prostě sahá po low carb stravování ze zdravotních důvodů, tak pak samozřejmě si může dát nějaké ovoce navíc, ale my bychom se ze začátku chtěli držet hlavně těch bobulovin, to znamená borůvky, ostružiny, jahody a podobně. Takže to jsou ty čerstvé, potom samozřejmě ty zdravé tuky, takže nějaké semínka, ořechy, avokádo. Pokud konzumujete maso, a tam se ještě vrátíme ke konci k nějakým detailům, ale zkrátka samozřejmě maso, pokud hojíte, vajíčka obvykle
tvoří velkou část stravování keto. A potom mléčné výrobky, pokud jste si 100% jistí, že nemáte žádný problém s laktózou, což tak často nebývá, pokud jste neviděli, mrkněte tady. Je potřeba zvážit, zda ty mléčné výrobky ano nebo ne. A pokud, tak už dejme tomu nějaké fermentované tučné sýry by asi byly v té kategorii těch vhodnějších. A kromě alergizujících účinků mléčných výrobků bych ještě upozornila na jogurt, který třeba speciálně, i když se nezdá, bývá obvykle plný sacharidů a těch zdravých tuků a bílkovin tam třeba nemusí být úplně tolik. Takže zase, pokud chcete koupit jogurt, je potřeba přečíst etiketu. Pokud chcete jednoduchý trik a jednoduché doporučení na mléčné výrobky, určitě zkuste takzvaný čerstvý sýr, to znamená typu Gervé, Philadelphia, ty výrobky mají po každé luči na palouček, po každé jiné jméno, na tom zkrátka nezáleží, ale takzvaný ten čerstvý sýr, protože s ním uděláte velké kouzla v kuchyni, velmi jednoduše, kromě toho, že ho můžete použít místo klasického masla, tak ho můžete použít samozřejmě do různých pomazánek, uděláte z něho omáčku, a můžete z ní udělat krémovou polévku. Zkrátka je takový opravdu univerzální. Zvlášť pokud jíte maso, můžete trošičku od toho masa odstoupit a tak nějak to odlehčit tím, že se zaměříte na konzumaci ryb. To by byly hlavně tučné typy ryb, jako losos, sardinky, tuňák. A potom věci, které vám poslouží k takové rychlé svačině, obvykle zase buď tyhle ty věci, co jsem teď vyjmenovala, které jsou v konzervě, to znamená tu nějak sardinky. A olivy v konzervě se taky hodně používají v keto nebo v low carb, pokud náhodou jste zapomněli, že si musíte nachystat svačinu a máte hlad, takže pár oliv z plechovky to okamžitě spraví. A spousta lidí na keto a low carb stravování použije majonézu. Samozřejmě ideálně by byla ta domácí, takže zvažte, jestli koupit nebo si budete připravovat. A pokud máte právě tendenci ke sladkým chutím, což byste neměli, a mrkněte tady, kde ve videu vysvětluju, proč vás na keto a low carb chuti můžou opustit, anebo naopak tady, kde vysvětluju, pokud třeba večer trpíte tím, že byste si dali něco sladkého odpoledne, čím to může být. Nicméně pro jednoduchost začít tím, že si koupíte vysoce procentní čokoládu s vysokým obsahem kaká a tím se budete snažit ty chutě na sladké zahnat. Další varianta jsou cashew oříšky. Tam je sice trochu víc kalorií, ale zase nedá se to srovnat s žádnou sladkostí a cashew oříšky mají trochu nasladlou chuť, takže když už, tak bych volila tyhle. Tak, jak je to s tím masem a s těmi vajíčky? Tam to, co nastává problém, který může být, je, že pokud je to z tradičního průmyslového chovu, tak ty zvířata jsou z velké části krmeny obilnými směsmi. A tady mluvím o tom do detailu, takže se mrkněte na video. Tady jenom chci říct, že způsob produkce masa v dnešní době není takový, aby vám dodal ty bílkoviny, které právě a ty tuky, které z toho masa chceme dostat, ale naopak vám může dodat i některé významné alergeny právě proto, že je to přefiltrovaný lepek. To znamená, pokud máte jenom trošku možnost, určitě se zaměřte na maso od zvířat buď lokálních farmářů, nebo zkrátka tam, kde to zvíře prostě jedlo svoji přirozenou potravu. A to se týká i vajíček, nejlíp od slepic, které jsou v domácím nebo nějakém chovu, kde mají možnost volného pohybu, sbírání své tradiční potravy, hrabání v trávě a podobně. Číslo 4. Vyřadit vše s moukou, potenciálně potom vyřadit všechny přílohy, aspoň ty tradičního typu. A jak to bude s tou moukou? Zase můžete úplně jako takzvaně zastudena, je asi ten správný výraz, to znamená radikálně, vyřadíte všechno, co obsahuje mouku, to znamená všechny obilniny, tak jako u toho cukru, anebo máte možnost jít nějakou střední cestou, nebo to upravovat postupně, to znamená, že samozřejmě někdo zvolí, že ze začátku přejde z bílé mouky na celozrnné výrobky. Tady mluvím o tom, jak by to mělo vypadat a proč, proč je důležité třeba, aby kváskový chleba byl skutečně celý z kvásku, protože to tady aspoň řeknu v rychlosti umožní to, že ty sacharidy v tom chlebu z velké části sní kvasinky a nekonzumujeme to už potom my. To znamená, tam byste se do toho mohli ještě vejít. Ale zkrátka základní premisa je, že potřeba se rozhodnout, jestli chcete vyřadit všechny obilniny, anebo jenom bílou hladkou mouku. Anebo zjistíte, že vám vyhovuje ten takzvaný slow carb, kdy si prostě zkrátka některé obilniny a které jsou považovány za zdravé, v té stravě necháte. Bod číslo 5 je vyřazení luštěnin. Zase, buď můžete absolutně
kvalitně, což bývá zkrátka v ketu naprosto podmínkou, v low carb asi taky, většinou říkáme, že prostě luštěniny se vám z důvodu obsahu sacharidu už do stravování nevejdou. To znamená, můžete je vyřadit úplně, anebo se můžete rozhodnout, že zkrátka některé typy luštěnin nebo v nějakém množství si je ve stravě zatím necháte a buď od nich upustíte postupně, anebo zjistíte, že to pro vás funguje, že je to dobrá potravina a zase částečně si je můžete ve stravě aspoň na nějakou dobu nechat. Bod číslo 6 a ten je zcela zásadní, ten nejde obejít a platí pro každého. Vzhledem k tomu, že začnete dostávat ze systému sacharidy, začne se vám taky vyplavovat voda. To znamená, že se vám začnou vyplavovat i takzvané elektrolyty, sodík, horčík, traslík a podobně. To znamená, je velkou podmínkou, abyste dostatečně pili, pokud jste na keto nebo low carb. A je podmínkou, abyste doplňovali nejlépe ze stravy samozřejmě, pokud to není možné, tak suplementovat horčík, traslík, sodík, tyhle ty prvky, aby byly v rovnováze. Tady máte video o tom, kolik a jak proč pít, a tady máte video o mimo jiné třeba růžové soli, která je skvělá v tom, jak doplnit tyhle ty elektrolyty přírodní cestou a proč je zcela zásadní, pokud jste na keto nebo low carb, abyste solili. Nenechte se přesvědčit, že nízký obsah sodíku je pro vás zdravý, zvlášť pokud jste na nízkosacharidovém stravování. Bod číslo 7, jenom rychlý přehled, jak bude vypadat ten talíř pro jednoduchost, pokud jste neviděli video, tady to vysvětluju do detailu. Zkrátka jde o to, že na tom talíři budeme mít převahu zeleniny, to znamená z poloviny by tam měla být zelenina právě toho neúplně sladkého typu, čtvrt talíře by měly být tuky, čtvrt talíře by měly být bílkoviny, to znamená zajistíte, abyste v salátu měli olivový olej, abyste tam měli třeba ty olivy nebo semínka, a avokádo, a abyste k tomu měli nějaký ty bílkoviny, pokud jíte maso, mléčné výrobky, ryby, tak to bude právě něco z toho nebo ty vajíčka. Na co je tady potřeba dát pozor, aby to nebylo tak, že si dáte na snídaní vajíčka se slaninou, na oběd si dáte kuře s něčím a večer si dáte pečenou krkovici a zase s nějakou zeleninou. To je tolik kalorií a tolik tuku a ještě ze zdrojů, které jsou převážně živočišného typu, to znamená právě toho masa, že si myslím, že váš organismus by mohl mít velký problém se zpracováním tohoto typu bílkovin v tak velkém množství, v tak velké koncentraci. Takže z toho taky plyne, že low carb i keto chce trošku kreativity, což je ale dobře, protože to vás může motivovat, je to něco nového a je to zábava. Pod číslo 8 můžete nahradit snídaní takzvanou neprůstřelnou bulletproof kávou. Tady vy najdete video, proč a jak, proč to stačí, co jsou tam všechno za látky a jak vám to může nahradit jedno jídlo, zvlášť pokud ráno spěcháte do práce nebo do školy. Pod číslo 9 je právě to, pokud se neobejdete bez pečiva. Spousta lidí zvlášť ze začátku má s tím problém, protože jsou zvyklí na pečivo, jsou zvyklí na chleb. To znamená, zase máte, kromě toho, že vyřadíte pečivo úplně absolutně, máte tu střední cestu, kdy si najdete nějaký oblíbený low carb recept na pečivo, mrkněte tady nebo tady, tam se můžete inspirovat. A potom ta nejměkčí asi cesta, bych řekla, je, že je ten kváskový chleba, kde teda je zajištěno, že jednak je tam převaha celozrnné mouky a jednak je tam dostatečný ten kvasný proces, aby ty sacharidy byly skonzumovány těmi kvasinkami. Bod číslo 10 je pozor na skryté sacharidy, které můžou být právě v těch průmyslově upravených potravinách, kde to neúplně čekáte, pokud jste tehleté problematice nový, jako jsou kečupy, dressinky, ochucovadla, různé omáčky a podobně. No a kromě toho můžou být ty karbohydráty samozřejmě skryty jinde. Mrkněte se na video, kde popisuju, proč kvůli skrytým sacharidům třeba nehubnete na nízkosacharidové stravě, protože pokud je to váš cíl a děláte to dobře, tak byste měli ve většině případů, pokud tam není, jak říkám, nějaký další faktor, tak byste měli hubnout. Bonusový bod číslo 11. Psychika je nejdůležitější. Soustřeďte se na to nové, na to, co vás baví, na tu kreativitu. Nesoustřeďte se na to, co nemůžete, co vám chybí, co jste jedli předtím. Tím některé zakázané potraviny, většina z nich se dá udělat v nějaké low carb nebo keto variantě, když už je opravdu potřebujete k životu, ale zkrátka můžete si užít to přechodné období a zaměřit se na to úplně nové a můžete použít skvělé triky, které vám ušetří práci. Květákovou rýži si udějte do zásoby, zmražte, mrkněte na video tady, kde mluvím o květákové rýži s pizzou a tady se smaženou rýží, takže to můžete si udělat dopředu a potom rychle použít, když vaříte. A vůbec mražák je váš kamarád, protože mražená zelenina je sklizená ve své top formě a pak je rychle zamrazena, takže má spoustu vitaminů na rozdíl od zeleniny, která třeba cestuje přes
nějaké velké vzdálenosti. To samé se týká mraženého ovoce, jako jsou jahody, borůvky. Ty samozřejmě nejsou mimo sezonu úplně tak dostupné a v mražené formě jsou právě ideální. Takže mražák vám určitě pomůže. Určitě vám pomůže trouba, kde na pečícím papíře můžete udělat celý hlavní chod z několika komponentů najednou, pokud máte litinovou pánev, tak je velmi praktická záležitost. A potom určitě takzvaný buď pomalý hrnec, nebo tlakový hrnec, nebo zkrátka jídla z jednoho hrnce, to, co můžete vytvořit nějakým způsobem společně. A jak jsem zmiňovala předtím, mějte nějakou záchranu při hladu, to znamená buď některé z těch rybiček konzervě, ty olivy, můžete použít určitě humus, který je velmi zdravý a velmi nutričně bohatý, a nebo mějte prostě připravené nějaké sýrové čipsy nebo nějaké svačinky, nějaké dobroty, co si můžete dát, pokud vás přepadnou chutě. U chutí na kyselé to budou nakládané okurky, na sladké to může být třeba právě ty cashew oříšky nebo cashew máslo, mrkněte na video tady, kde o tom mluvím. Tohle je našich 11 bodů. Věřím, že jsou dost jednoduché a dost polopatické, abyste podle toho mohli všichni začít a vybrat si hlavně ten styl toho začátku, který sedne právě vám, protože chceme uspět. Pokud se vám něco z toho nepovede, budete dělat nějaké dietní chyby nebo takzvané cheat days, na tom vůbec nezáleží. Důležité je držet se toho plánu, který jste si udělali na začátku. Mrkněte se na tu stránku, jestli ten cheat sheet vám nepomůže v tom začít a nebudete mít potom díky tomu hlavně před očima, jak postupovat a co třeba během času, na co jste zapomněli, co si můžete ještě osvěžit nebo přidat do toho životního stylu. Díky, že jste se dívali, pište otázky a komentáře určitě níže i otázky, které se týkají jiného tématu, na které chcete video. Díky, že jste se dívali a vítejte na cestě.